vystoupení vrtulníku Mi-24. Tak na úvod bych řekl, že vrtulník Mi-24 varianta D byl zaveden do výzbroje Československé armády v roce 1978 a byl zaveden 51. vrtulníkovým výzbroje v Prostě. Celkem ve službě bylo 28 kusů vrtulníku Mi-24D. Pak do Československé armády byl zaveden postupně další pokud vrtulníku Mi-24 s vrtulníkem B, které složilo 31 kusů. A následně po rozdělení Československa 19 kusů vrtulníků došlo na Slovensku. V roce 2003 byl provoz vrtulníku Mi-24 ukončen. Česká armáda v rámci dvou kontrol v roce 2005 10 nových kusů vrtulníků. Takže přistoupíme k komentování ukázky. Vrtulník dělá souvratovou zatáčku diváků. Souvratová zatáčka je o 270 stupňů. Pokračuje náletu pro nabrání výšky bojovou zatáčkou, která se provádí v 35 stupňů stoupání a konečným zmatkem 45 stupňů a následným klesání 30 stupňů do klesavé spirály provádí další souvratovou zatáčku na levou stranu. Jinak solovou ukázku tohoto dvoumotorového bitevního vrtulníku provádí tříčlenná osádka, kde kapitánem vrtulníku je zástupce velitele 221. letky kapitán inženýr Marcel Kýpa, jehož celkový nálet je 1750 hodin. Pilotem, to je starší pilot, na poručí letecké základně náměště na Oslavou, kde jsou dvě letky, 221. letka a skončení letko do konku 16 vrtulníků provozuje. Ještě 21. letka byla na toto základní náměště místě na roku 2008. V rámci síla repéra se jedná se to začalí na národního vrtulníku s prvkami. Příslušníci letky na předpravovačné účastní náci. Díky zkušenostem výstavu Thank you.
možnosti a odhraní místem pamětného podporu. Všestranný výcvik afgánských pilotů a pozemního personálu používaný vrtulníkem 24. Ukázkový tým letky vystupoval poprvé s vrtulníkem 24 na leteckém dnu v fáze 2 v roku 1998. Pak vystupovala čtveřice vrtulníků, letoucí Marsu, jeden solový stroj. V roce 1995 získal skupina tří vrtulníků ceny za nejlepší letecké vystoupení v anglickém Pajfladu. Od té doby je největší, ve větší či menší míře letoucí 24, 30 v každé roky zastoupení mistrů. Vrtulník provádí výsejní ještě bychom si mohli říct něco k vrtulníku 24. Je to dvoumotorový bitevní vrtulník, který je určen pro přímou podporu pozemních jednotek, ničení obrněných cílů, přepravu osob, případně nákladu. Maximální rychlost je 330 km, cestovní rychlost 260. Vrtulník po vysunutí podvozku, provádí místní průlet. Maximální přeletová vzdálenost je 750 km, prakticky dostupný vrtulník je 4500 metrů, nosnost materiálu 2400 kg. Prázdný vrtulník váží 8400 kg a maximální vzletová hmotnost je 12 tun. Výška vrtulníku je 5,5 metrů, průměr vyrovnávacího rotoru 4 metrů, průměr nosního rotoru 17 metrů. Ta varianta, ten vrtulník 24, je